Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Ž5. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Zadání tohoto cvičení je shodné se zadáním předchozího cvičení, takže zde je napsáno přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která mají velice náročnou první slabiku a ta druhá, ta je také těžká. Tohle musíme připravit. Takže připravíme si slabiku, čteme nahlas. Krá. A použijeme ve slově. Králík. Nacvičíme slabiku. Sli, čtete nahlas. Slimák. Proužek, krou, kroužek, ško, školák, pra, pravák, pro, pro vás, drá, drátek, stá, stánek, sto, stolek, plá, plánek, vlá, vlásek, pro, prosím, vra, vracím, sli, slyším, sto, stojím. Tak, připravili jsme si slova a nyní celé cvičení opět přečteme společně a nahlas, ale budeme číst už tu první slabiku samozřejmě jenom jednou. Takže nádech. A čteme sloupce. Králík, slimák, proužek, kroužek, školák, pravák, provaz, drátek, stánek, stolek, plánek, vlásek, prosím, vracím, slyším, stojím. Tak jsme si připravili všechna slova. Nyní prosím, přerušte video, ještě procvičujte slova a přitom k obrázku vyhledávejte vhodná slova, která barevně označíte. Dejte se do práce, vraťte se, ještě budeme procvičovat. Tak, co ty obrázky? Tak, co je zde? Králík, takže první sloupeček, první slovo. Dále pod ním je slimák, i to slovo je pod králíkem. Tady máme školáka, takže ve druhém sloupečku první slovo školák. Na skobě tu visí provaz, ten je zde.
Tak, jakou barvičku? Třeba tohle. Tohle je stánek, třetí sloupeček, první slovo. A ještě tady máme stolek. Tak, to jsme zkontrolovali, porovnejte řešení. A sliboval jsem ještě další procvičování, takže to už nám bude utíkat. Nahlas čtete. Králík. Slimák. Proužek. Kroužek. Školák. Pravák. Provaz. Drátek. Stánek. Stolek. Plánek. Plásek. Prosím. Vracím. Slyším. Stojím. Tak. Další procvičování a ještě vždycky takovéto cvičení. Čteme psacím písmem, takže to zmenším tak, aby se nám takhle vešlo, abyste ta slova tiskacím viděli. Čteme řádky a snažíme se dupat hlasem na první slabiku. Nádech před prvním řádkem. Králík, školák, stánek, prosím. Druhý řádek. Slimák, pravák, stolek, vracím. Třetí řádek. Proužek, provaz, plánek, slyším. Poslední řádek. Kroužek, drátek, vlásek, stojí. Já si myslím, že jsme slova procvičili důkladně, ale jestli to trošku nejde, nevadí, tohle jsou opravdu náročná slova a třeba to chvilku trvat bude, ale vy to zvládnete.